poslední čtvrtfinálová dvojice Liberec a Pardubice. Kdo si zajistí poslední vstupenku do semifinále LiveSport Superliga Penalty Shot Battle? Pojďme se na to podívat právě teď. Na souboj s Libercem se těším. I vlastně v lize, když se potkáme, tak to jsou takový vyhrocenější zápasy. Uvidíme, jestli se třeba něco vyhrotí tady, ale uvidíme, jak to opadne. Těším se na ten zápas. V tomto čtvrtfinále očekáváme vyrovnaný souboj. Soupeře známe z ligy, potkáváme se často, takže trošku víme, co od soupeře čekat. Má hodně zkušeností, takže očekávám kvalitní nájezdy. Liberecký brankář Vojtěch Dufek očekává kvalitní nájezdovou bitvu. Konec konců v uplynulém kole si poradil s jedním z největších kalibrů v celé LiveSport Superlize, s Jiřím Kárnym. Naproti tomu Lukáš Prix, tak ten má společně s Matějem Denemarkem z nájezdu pořádné zkušenosti, protože série s Českou Lípou se protáhla na 8 zápasů. Jakub Faxa v této sezóně hrající ve skvělé formě, jeden z velkých tahounů Liberce, hned na úvod překonává Matěje Denemarka parádní ranou do horního růžku. Florbalisté Pardubic a Liberce, jejich zápasy jsou, jak už bylo řečeno v těch předzápasových rozhovorech, takovým malým derbíčkem. Oba dva týmy k sobě mají regionálně poměrně blízko. Teď Lukáš Prix srovnává na 1-1 povedenou ranou za záda Vojtěcha Dufka. Konec konců mezi Pardubicemi a Libercem existuje přímé spojení, takže obě dvě velká města k sobě mají blízko. Teď Jakub Faxa proti Matějovi Denemarkovi, ten ovšem vytasil svou ruku a připsal si úspěšný zákrok, stále tedy vyrovnáno 1-1. Zvrátit to může Lukáš Prix, proti němu stojí Vojtěch Dufek. Lukáš Prix si odchovance florbalové akademie v Mladé Boleslavi skvěle povodil a přehodil ho. Brankář Vojtěch Dufek v uplynulé sezóně působil právě v divizní florbalové akademii Mladé Boleslavi. V tomto ročníku po odchodu Daniela Mika do Bohemians utvořil dvojici s Petrem Chladem v nejvyšší soutěži. Jakub Faxa, proti němu Matěj Denemark, úspěšný zákrok pardubického golmana. Ten teď uplatnil i svou velkou výšku a dlouhé nohy. Lukáš Prix proti Vojtěchovi Dufkovi může velice přiblížit Pardubice k postupu, ovšem Vojtěch Dufek do jeho zakončení doslova do písmena lehl. Stav tedy stále pouze 1-2 pro Pardubice, teď Jakub Faxa, uvidíme freestyle, fantasticky si nadhodil balonek, krásné zakončení za záda Matěje Denemarka. Každý golman potvrdí, že proti tomuhle se nic nedá dělat. Jakub Faxa teď ukázal svou fantastickou pohodu, účastník posledního juniorského mistrovství světa. Nádherné, nádherné zakončení, na tohle by se dalo dívat kolem dokola. Teď Lukáš Prix nenechal nic náhodě, překonává Vojtěcha Dufka 3-2 pro Pardubice. No a Jakub Faxa teď musí dát, uvidíme, zda bude znovu zkoušet nějaký freestylíček a nebo přijde konvenční zakončení. Jakub Faxa podhodil brankáře Matěje Denemarka, srovnáno na 3-3, a Lukáš Prix tak teď musí dát, aby Pardubice postoupili, pokud ne, tak nás bude čekat další série nájezdů. Teď Prix proti Vojtěchu Dufkovi, ten ovšem uspěl, zacouval skoro až na brankovou čáru, ale nakonec Prixovi kličky zvládl ustát a balonek vyrazil do bezpečí svým ramenem, loktem. Jakub Faxa aktuálně začíná náhlá smrt, šestá série. Faxa stejně tak jako při prvním nájezdu poslal balonek přesně do horního růžku. Liberec je blíže k vítězství a na Lukášovi Prixově znovu tíha okamžiku. Už v souboji s Českou Lípou tak to Lukáš Prix musel v šesté sérii proměnit. Teď proti němu stojí brankář Vojtěch Dufek. Lukáš Prix nepřekonal Vojtěcha Dufka. Posledním semifinalistou jsou tedy florbalisté z Liberce, kteří uspěli i díky fantastické kulišárně Jakuba Faxy. No a znamená to tedy, že už známe kompletní čtveřici týmu, která se popere o postup do finále. My jsme nadšený, podle mě můžu mluvit i za Fakio, protože jsme postoupili dál, to jsme chtěli. A za mě vyrovnaný souboj, jak jsme říkali před nájezdama, Faky proměnil zase většinu, což je super. Já jsem se to pokusil podržet pár zákrokama, což vyšlo, takže jsme dál. Já se cítím skvěle, Dufinho zachytal výborně. Já jsem teda od minulého kola trošku pohoršil, ale naštěstí se mi povedli pár nájezdů a vyhráli jsme.
V pavouku Skill Contestu Live Sport Superliga Penalty Shot Battle nám zůstávají poslední 4 týmy. Už příští týden se o první stupenku do finále popere Střešovický Tatran a držitel divoké karty Karlovy Vary uvidíme tedy reprízu loňského finále. Na druhou dvojici utvoří Black Angels a Liberec.